Máme tady další oblíbený díl vaření s Botmanem. Hello man. Čau, Boťo. It is me. To jsem si 10 korun, protože dneska budeme potřebovat vozejk, protože dneska budeme dělat sendviče. Boťa řekl, že má naučený OP sendviče, takže dneska budeme dělat sendviče. Co jste říkal, jaký sendviče? Nevím, co zjistíte za chodu? Kámo, vím, že říkal s nějakým plátkem, vole, kuřecího masa a pak nějaký, vole, s okem, vole, nějakým. No, s makem. No, takže uděláme nějaký dneska sendviče, jsem zvědavý, jak to dopadne. Jo, hlavně, jestli to zvládnu. Tak co kupujeme? No nevím, počkej, jsem se zase úplně Tak Botman je zaseklej, jo. Jak to vypadá s vlasama mimo? Oby. Tam potřebujeme nějakou tu, ne, zeleninu. Z druhé strany je zelenina, tady je ovoce. Tohle je určitě 100%, to je týtovka. Kámo, tohle jste pro lenochy, to už je nazbíraný. No právě. Co to čumíš tam, co to je, vole, to je kopr, vole. Já nevidím, ale to nepoznám, musím chápet. Je to kopr. Radno zablaný, tak to pro lenochy, taky berem. Okurku zberem, začneme se dál. Kyselé okurky máme, ne, víš tak? Máme, kyselý. Cibuly máme jaký? Česnek. To je to, že je uspaný. To je to jako... Zánáky. To je to jak na D1, vole, tady pořád jenom stojíš, vole. Čo, chceš popcorn? Do sendviče? To je pro mě. Dobře, odměna, protože si tady se zase. A tak tady sušenka k tomu, ale. Jo, dobře. Tohle je dobrá. Jo. Když nakupujeme v Lidlu, jak mi to vadí. Jsou dost velký. To jsou malý. To je něco větší, ale. To děláme tortily. Ne, děláme sendviče, to bude stačit. Jsou malý podle mě. Podle mě taky. Si koupím tady croissant. Ty jsi byl hned 5 balení. Zkusíme to? Dáme to s tím, ale. Dáme to? Jo, dáme to. Takže jakoby hned první rada, když to budete dělat vy, kupte si větší. To největší toasty. Jo? Ne jak my, že koupíme malý. Dál, to potřebujeme dál. Maso. Maso, to jsme tady vlastně rovnou. A to je možná tam mohlo stačit. To jsou strašný chcípáci. A to asi nevadí, veď? No, na ty sandviče to je v pohodě, že jo? Právě, my potřebujeme vlastně malý, my potřebujeme chcípáky. Co jsi našel? Tohle bude lepšího dost. Jsou medailonky. Jo. Jo, to tam jenom tak jako vložíme. A jeden teda bude to, s volským okem, kuřecí, a jak je teda třetí? No, to si říkal vepřovej? Hovězí. Hovězí. Co jsou ty řízky, protože stejně potom jsou udělat ty řízky, ne? Maso máme nakoupený. Že vajíčka potřebujeme, protože vajíčka nemáme. A jestli je máme, tak už jsou starý. To nemáme určitě podle mě. Máš si tu anglickou? To je tady. Já tam to nevím, moc tustá. To už je jedinou staně. A komu to Kterou to? prostě vypečeš na hovna, třeba pančetu. Jakou? Nic, pančetu. Pančetu, vole. Tak ta bude podle mě tady. Tak tady není. No tak jdeme. Prosciutto. To dáme do toho vajíčku. 70 korun, jo? No tady tam se nebude lepší. Profesionální vybírač jako Tohle anglický. je tenčí, že jo? To líp udělá. Můžeme jako jezdit takhle. Dobře. Sýr nemáme pořád. Je tady plán, který cheddar, musím plán to. No, ale že. Komu to mi neříkej, že nemáme balení po 4. Počkej, jestli máme balení po 4, tak tu už tady toho fakt nemají hodně, jako. To mě jako serou, vole. Co je lepší, kámo? Čerstvá mějce ML, vole, tady máš ve volném výběru, anebo máš tady podestýlkový, ze Zoom prémiový. A podpořím jakoby, vole, poctivý. Tam vypadají šťastně, vole, na té etiketě, vole. Kolik toho má ta typka, kámo? Koupila Lidl, ty vole. Ona mě vzala, vole, ty vajíčka po 4. Tam vzala všechny, vole. Startuju. Já jdem na vyhlídkovou jízdu. Jak máme nakoupeno? Jdeme dělat sendviče. Jsem zvědavý, jak to dopadne, ne? Protože jakoby... Už teď vím, že ty malý toustáky budou fakt průser, ale byli jsme líní do makra, takže... Ty toustáky jsou obrovský. Kámo, jsou malý. Kámo, bude plátek masa celýho, co to rozpadne, kámo, to bude prdel. Kuchaříku, jsem tvůj učeň, co mám začít dělat? Dej si páničku, zapalovej. Jiskru dej. Je tam jiskra. Tak. Málo jiskry dej. Jo, já asi můžu ovlivňovat, jaká je tam jiskra, vole. Chceš máslo, ne? A na másle si jako budeš opíkat toustáky, jo? Že nemáme tustovat. Jo, počkej, to je zase moc naspídovat. Počkej. Co je kousíček? Řekni, zleva, centimetr. Roh. Málo. Teď sám, dej to tam. Kámo, nenávidím. Tousták si vezme ještě. Ty dej. A co s tím máslem teď? Nech si ho tam. Jo, Byla to donese, Bylo? Dones mi to prosím tě. Pojď, přines. Přines, Byla. No, přines to. Přines. Kde mě to přines? Přines. Tak, hodná. Tak, no. Jo, to se stalo třeba poprvé, že to udělala. Mám to vzťák? No. Ne. A musíš to máslo jakoby rostom. Kámo, kluci, už mám hlad, kurva. No tady to bude na A dlouho. proč to neudělal tady, vole, to je na velký týdny. Protože to by bylo moc ohně. Tak, teď mi řekni, jak to máslo jakoby mám rozetřít. Nevím, musíš si poradit. Co tady máme v arzenálu? Tohle. Tím to asi nepůjde. Ty jako budeš škrabávat, jo.
Počkej, jsem to rozjebal všude takhle. Rozjebám se všude, nech to tak. Tak já to do skruhu hulím, já si myslím, že... A pak to máslo spálíš, ale. Ne, fakt ne. Jestli bude hnědý, tak je to prdeli. Tak, můžu jo? No můžeš. Ale budeš prostě čekat, ten sedí to. No. Nic se nedělá, kámo. To Neříkej. nic dělat nebude, ale. Kámo, co si čekáš? Říkal jsem, že bude to? Nemáš žádnou tekutinu v A tom. ono, kdyby se dal takhle na bok, tak se ti sem vejde druhej. Jako, že to tam hodil takhle na přímáka. Chtěl vyzkoušet, co to dělá. No nic, to nic nedělá. Nejsme píče v nějaký laboratoři. Kdyby to tady mělo se explodovat. Výborně. To je vlastně tím, že jsme jako koupili ty malý, tak máme vlastně výhodu, že tam Že se vejdou, no, jasně. No. Jako mezi tím se tady můžeme připravit pičovinky ještě. Vlastně to musíme nasolit na popři. Ano, pepříme, Nemáme pepř. nasolíme, což nemáme pepř. Začel, vole. Ty jsi ho sdělal, Ne, já jsem to říkal, podívej, že ty jsi ho sdělal a neřekl to a nekoupil to. Myslím, že je to celé. Aby, Ty jsi ho sdělal a kvůli tomu ho teď nemáme, protože jsme to nevěděli. já jsem říkal, Boťovi by ten udělal ten list na ledničku. Ale ještě ti nechutí. Ono neudělal. Mě zajímalo, jestli někdy za něco bude moc, že? Jestli někdy že něco děláš Kusek? špatně. Počkej, já si vezmu. A když začnete dělat to, co máte, tak potom jo. Ty kunda! Děkuju. Kámo, v Makru jsem koupil půl kila, vole, za 120 a bylo to lepší. O! Pičo, vole, vem to do ruky. Kde je byle? Já taky nevím, proč neberu do ruky, vole. Oni ho nepalí. Jsem si myslel, že to bude teplý, víš. A myslet znamená ono vědět, teď se to potvrdilo. To dáme na co? To dáme na elektřinu. Aby se využívali všech funkcí. Ne, tam to nebudeš dělat. A bude, vole, protože Ne. je dobrý, víš, já jsem to říkal. Ještě víc to tam dej, to je málo. Ne, takhle to stačilo. Je to na 7. Ještě to na tom. No, to už nějaký můžeme dělat nový. Čekáme, ty mě tady úkoluješ a neříkáš mi, že mám ještě u toho hlídat. Aha, jo. Jo, ale jako víš co, to prostě si musíš uvědomit. Budeme teda dělat na olej, na máslo přidat nebude. Je fakt v píči. Na to máslo už jo? A teď to už já. No, ten jsem zachránil. Ty vole, jaký pánové. Čau. Čau. A je tady spálný máslo. No vidě pomotám tu. Jak ho mám vyjebat? Takže olej, jo, tam dáváme. Ano, když tam olej, Dáme se na olej. Kraju kolegy, takže tak vodu oka. Tak. Co jsi udělal, ty čuráku? Ty pičo. Kámo, co to je? To fakt taky troška. Stačilo mi tak 10% z toho, co jsi tam dal. Tak jen do příště. Ale určitě než nebede spát. To jdeme složit řízky chlapy, jo. Tohle to podvody hlavně nedali, prostě. Tohle to byla jiná diskotéka. Tak, co teď? Co tam děláš tou smetanou? Nic nebudu. Ale já jsem měl tohle v ruce. Ale to byl tam jogurt bílý. Ale to jsem chtěl dokázat, že jsme kupovali oboje, tak jsem si to jenom splet. Koukej, je to podobný. Jo, to prostě je Obelix za Asterix. Tak co teď mám dělat, kamo? Já nedělám nic. Maso, jsem ti říkal. A co s tím masem, ale? Odsuli do pepři. Nemáme pepř. Dobře, dáme, koukej. Pojď, dáme. A všechno? Ne, všechno ne, tohle je na řízky No ještě. akorát, jo. Co sníme, co sníme. No tak to já nepoznám. Co děláš? Soli? Dobře, pojď. Můžete si koupit merch na gomerch.cz. Co ty děláš? Umyj vám maso? Já tady mám česnek, já nevím. Kámo, nevím, no, jako já. Podle mě jsi mě zastavil, protože jsem neumyl maso. Koukej, kolik toho teče hnusný vody, vole. Čum normálně. Fakt. Čum. Úplně, kámo, zakalená voda. Ještě jsem to umyl. Bažina totiž. Ještě jsem to umyl, chlape, vole. Jo? Ale já nevím, sleč. No, to už je lepší, člověče, co děláš, ano. Tak. To jsem ti překoušel stát. Možná být to. Tak připravím si to na to posolení, jo. Ano, výborně. A? Umyl se to ještě A? jednou. A popepření, který nemáme. výborně. Máme. Lhal si. Lháři. Dokonce dvakrát. To je sůl. To je sůl. Tady se smaží volej. To nevadí, ten se připravuje. Tak mám mokrý ruce, tak mi to než... Tak, Počkej, ne, asi. to pro hlavu. Jo, to najednou stačí, jo. Najednou, piču.
Už tam víc česneku nebo ne? Tykáš? Můžu? Že ten... Mu najbal 2 strožky česneku a tento, vole. Tykáš? No. Ty jsi jak takový ty zvířátka, jak ty myšky, kámo. Co bych tam ale přidal, kámo? Nevím, jestli česnek tam šel. By tam dával. Já bych možná, že, no já nevím ty vole, já bych ale tam něco jako přidal, jako víš, jako že něco o šmrnicnu a tělíš. Nemám šmrc, no. Protože tam masný celý teper. Protože jakoby, to je mokrý, ne masný. Jo. Ty pičo, to bude smažit. Kámo, pojď, jak to zmizlo ten vole. Ty pičo, kam se zmiz, ty krávo. A to je jako špatně, nebo je to dobře? Ten toustí to nastav. To se smáží, ty pičo. Chlapi. To se mi pojď na toho friťák. Máme nový friťák, jenom jsme chtěli říct. Už nepotřebujeme, ale. Ne, říkáš tak udělal. Já nevím moc co s tím teďko. To daj, nechci tak. Ono si to poradí samou už teďka. Už to neotáčím furt. Bez tak to bude dobrý, kámo. Fakt. No bude to smažený dobrý tak, že jo? Ale tento máslo už nepotřebujeme, takže to zabalím, že jo? No radši ne, radši. Protože já jsem ho zaplatil, vole, jo, a tady prostě někdo jako botman pak nemá jako tu váhu, jo, protože on neví, on ty peníze, jo, on to neřeší. To je jako předtím, když jsem měl makru. Jo. Zaplatil jsem to, nic mi nepřišlo od Botmana, ale pán si hned druhý den udělal 3 smažáčky, hranolečky, vole. Jo, a pořád, i housky si udělal, vole. Pozor, nevejdu se tam před Jo, pardon. Já si všechno, a hlavně to neřekne hajzlo, takže to neudělá i tobě, chápeš? Dělá to jenom sobě. Mažáček s hranulkama jsem se chtěl taky udělat, jo, jel jsem něco zařídit, přijel jsem a vidím botman, že si to zrovna dělá. A kdyby mi řekl, tak mu prostě řeknu, udělej mi taky, jo, on sám mě vyjebal. A někde zbyla, nevím, jestli si vůbec jedu. Co mám vždycky ptát? Jo, to je základ, přátelství. Už je demence trošku. Řekni nám něco. Že jsem to otočil. Řekni nám něco. Ty pičo. Co je, zase hejtíš úplně zbytečně. Bylo to pěkně. No, dík, konečně. Ne, no, vole. Tak protože jsem myslel, že zase budeš hejtit, jo. Já jsem nic neřekl. Mám připravený kuřecí. Tak hodně. Všechno. To co sníme. To já nevím, kolik toho sníme. Honzo, kolik toho sníme? Kolko? Tak akorát. Posílení, hovada. Teď jsem třeba zjistil, že tam bylo spoustu těch medailonků, co byly jako úplně schovaný. A vůbec nebyly ani osolený, ani opepřený. No, to neříkej to. No, takže to udělám teď, že? Děkuju. Protože neděláš mi dobře. A teď by jsem být tebou, možná, že už to jako otočil pomaličku. Fakt? Jo. Je to kuře. Koukej, úplně bílý. Já to otáčím, až když je to černý. To udělá takovou. Já si třeba nedal vidličku. No a tak jako takhle to jde taky, že jo? Ty vypadá to dobře, ale jako, jak je to celý takhle bílý. Jsem zvyklý, že to mám vždycky už tak trochu jako hnědý, jsem vždycky zvyklý. A teď bych vám chtěl říct, že i kuchař má své potřeby a já mám třeba teď potřebu se napít. Kámo, já jsem si, že jdeš na piňáku. Já myslím, že jdem na fajra. Jo, ty vole. Já projdu. No to zba. Počkej, no ne. No já jsem ještě dneska nejet. Nedej mi to. Já to 2 maximálně. Já taky maximálně 2, ještě jsem nejet. Nalež mi taky, prosím. Cítil fajra. Nechtěl. Já ho chtěl. Kamu, jak to, že to udělalo takovouhle tu pěnu, vole, úplně to je. Řekl z toho šťáva, ale už. Ještě měl to maso, takže to bude suchý. Jak to udělal, aby to nebylo suchý, od mene? Už to hotový? Já nevím, pojď se, otoč se, vole, od 180 stupňů, ty kundo. Máš můj v ruce, nemáš, otoč se. To je tohle to Je to hotový? Tak to nařízni si nevíš. Já nevím, Pojď mi to. to je jako testovat. Bylo to Ještě aby to nebylo, ty vole. Jo, tak vypínám. Nechám to ještě dodělat ve vlastní šťávě. Co potom? Tohle? Co? Tohle pak? Vezmu si tady 2 masárky do ruky. Protože jako jinak chci používat zase to. Ne, počkej, nepolejvej to. Proč ne? Ne. Boťa ti to řekne taky, že vždycky, když takhle vydáš maso takovýhle, tak musíš poplácat. Jo, to se musí. Ale musí silně, aby to z toho vykapalo. Jo. Co mektáš? No kvůli vodě. Prcnou. Kvůli tečný vodě. Proč to děláš, ty debile, jako to je? Protože jste mi to řekli. A vím, kdo ti teď napíše. To já ráda. To by se holkám líbilo, vole. Představ, že by třeba měl rande, vařil by tam a začal by tam pleskat to maso. Jo, no. Chtěl bych jí řekl, viď, mohl bys mi zdodat, co dělat, jí řekl. A
připravovali pleskačku. Tohle si maso už nedám. Tvá ta kola, kámo, jak je čerstvá. Je strašně chutná čerstvá kola, že prostě otevřet a hned ji pije. Ale studená jakože ne s ledem pomoct, ale prostě vychladit hezky, tak je fakt výborná. Ty vole, fakt ta kola, kámo. Nepijte kolu, pijte hekra. Mohli bychom udělat hekra kolu, kámo. Ty vole, to není vůbec špatný nápad. Pokud chcete hekra kola, dejte tady komentář. Jsme to už dělali v minulosti a to ještě pod tou značkou nebyl ty. A moc se to neprodávalo. Můžu to dát na tu pánev, kde jsem dělal to kuře, můžu tam dát to maso, jo? A kam mám dát to kuře teď, když je hotový? No, ale já jsem ti řekl tak. Kámo. co? Kámo, teď si mi říkal, že to pohlídáš. No tak to jsou píči. Co omlouvám, ale jako John Doe zřejmě, že mi to pohlídá. To. Ty jsi mi ho fakt dělat černý. Teď jsem si to úplně uvědomil. Ty krávo. No nic, tak to jde do koše. A tenhle ten ještě použitelný. když tak spolikám. Tenhle použitelný je. No to, vy to, pojebeš nožem. Bohužel mi to líto. Protože aby jsem to směl, já to Vím, že prostě jsou části země, kde by to ocenili, omlouvám se za to, prostě jsem kokot. Pálil jsem jeden tousták. Třeba na Slovensku by to ocenili, já se omlouvám. Já mám dát to kuřecí maso. Já jsem si to vyřešil tak, že jsem si udělal okrádací prostor, jako by třeba na talíři. Dobře. Ty můžeš... Dobrý nápad, jsem se ho zeptal. A tak jako prostě... že to nenapadlo. No tak jsem se ho zeptal, od toho tady mám. Klidu, já tě vždycky poradím. A víš co, já to udělám tou vodničkou. Je to asi lepší. Že jo, to byly úplně špatný kuřata, vole. Od Babiše, vole. No, to. Hej! Cikorko, nech to bejt. K čorování. Podle mě, když to jakoby přesolíš, tak to podle mě nevadí. Že Já jo? to nevadí, mám teďka vysvětlit. No, protože to maso jakoby si vezme jenom tu sůl, co potřebuje. Ale zbytek to nebude nesprávně. Jak už jsem ti říkal v minulém díle, když si tohle to řeklo, Že je to pravda, si říká. to maso si vezme jen to, co potřebuje. Ano. To ťám se opálí, jeho bude potřebovat taky, veď? Koukej, ještě není. No, ještě není. Tam není olej, takže. Musí být všude olej, vole. Jaká je nejdůležitější surovina při vaření? Olej. Za mě ne. Já nevím, vole, mouka. To je při pečení, Ty, vole. ty dáš mouku, jo? Něco s moukou děláš, jo? Nevím, co je nejdůležitějšího, kámo, nevím. Baďo? Nevím, podle toho, co to vaříš, veď? Jako vyjdu, dělám bramborovou koši, tak brambory. Vždycky, když to vaříš, tak to tam musíš. Pánové, přeci sůl, ne? Nemůžeš porovnávat jabka s Tak se hočkama. ukaž, ty vole. Na vypnutou pánvičku nejlepší to tam dát. Jedna, tak, ano, 9. To je bomby. Myslím, že už to, vole. Myslím, že už to stačí, vole. To je kus masa. Tam můžu Taky jebnout. bude toho z toho voda jako kokot. Nic, kámo. Neříkej. Pořád málo. Bože, ještě za tady koukáš tady. A on to nepotřebuje na koukat, on mi věří. To už je to trošku udělaný, no. Ale jenom trošičku. Už si myslím, že by to tam mohlo zdát. Že jo? Tak to zkusíme. A zase nic, kámo. Šup. Ne, teď už je to dobré. Jo, ale už to fakt děláš, ale. Ty bomby, už je to baví, kámo. Fakt mi to baví. Já se dostanu od chleby. To je super, si pomáháme. Koukej, taky jsem to tam. Stihnul jsem to, jak to bylo bílý. Chci zabít? Nestorovní se. Profesionál. Nejlepší strouhista v oboru. Polštářek, že jo? Polštářek jedeš. No, nejedu teďka. Nejedeš. Jdu na ego. Ty blázne. Jaký polštářek? On mě naučil jakou taktiku polštářek. To je teďka polštářek? Aby se nestrouhl. Když jsi snad video, to by se strouhnul. No, přesně. Jako by občas se stává. Tady je problém. Kuřecí je docela rychle hotový. Ano. Tohle to není rychle To je hotový. vepřový, to je taky rychle hotový. Nevím, jak to poznat zase, se to může zřezat. Píkneš to, to je tady tím nožem. Ty kokote. To nepoznám. No a když to píkneš, ten jak brambora, ne? No, To tak vidíš, nepoznám. no, je to tvrdý teď ještě. Píchnu do toho, to Jo. je prorovka, tak je to tvrdý ještě. Až to bude hotový, jak to bude měkký, jo. Musíš poblánat, musíš takhle. A ještě to je tvrdý. Ale to třeba top 10 nesmyslí, já. Já dělám zámku, jak pojď sem. Ještě to není, nejde to tam. Je. Právě, že takhle je to jakože úplně přesně. Tohle je jakože top timing, ten má 100% timing. Tohle, jo, vidíš, jak je to tady do zlatava? Fakt takhle to má být. No jo. Já se těším, no. Nechci se na to vrát. A už se tady varu. Nechám to tak jako lehce dodělat z druhé strany. Tak já se těším, Honzíku. Na slaninku. Ty to, co kupuju? Nevím. To je dobrá. To je vůbec nejlepší.
jsme koupili jednu i druhou. Tam měli dvě. To je drahá. To si už nekupu, ale tohle kupu, dělám. Ty vole. To ještě není no. Ty vole, Čočka fajfu. ty to poznám. A postav, víš, kde to maso udělaný, ne? Nevím! Tak asi má jinou barvu. Se ptám, vole. To ještě nebude, ale to ještě nebude. Kamá, co se stane třeba, když máš jakoby z obou stran už takhle to jakoby hotový, ale vevnitř to pořád ještě není hotový, jak to vyřešíš? Tam dáš menší ten, tepla. Fakt? No. Víte, já se učím, za chvilku kupuju geniální materiál pro ženu. Sluší mi to tady, no, já vím. Já si myslím, že to je hotový, viď? A není. To dávno. No není! Není jo? Koukej. Tak neukáž. No, To není ještě vůbec. no fakt to ale není. Botmane, nebo je to takhle? Je mi to sem. Takhle vypadá hotový maso. Ale John Doos tady si ze mě dělá srandičky, že to už je. Je mi to. Tak, jedno. Kdyby to spadlo vele do huby. To by byla šťastná, vole. To bylo cvak, a hotovo, vole. To mám kupu nechat. No, bylo, vidíš, no, a John Doos říkal, že už to je hotový. To se dodělá tady teď. Tady se to dodělám, ale cokoliv jenom neřeknu. To udělám detail. To měl ještě chvilku nechat, jo? Jo? Já ti se udělám trhaný, vole. Ti udělám ty. Já jsem zabral jenom zuby. Kámo, ještě by tam prý mělo být chvilku, jo? Prosím tě, ty to nerozumíš. Jo. Děkuju, Boče, že to konečně řekl. Já který tady jediný dělám Konečně to normální řek. steak. Tak to tam dám takhle. Čum, co s tím potom? Pochutnej to, pojď sem. Čekáš. Pochutnej to. Jak je to ještě tam na to maso, vole. Aha. To jsem že neřekl, víš? Pojďme, to je málo. To potřeba mít ještě úplně tohle. Já jsem ještě. Ty vole, fakt je dobrý. Teď mě jsem ho dělal já. To mě ne, nejlepší to můžeš prosím vidět na sladinu a vlastně to tady dělám. Fakt? Slaní můžeš vidět na Jak je to s pravdou? No a když ji takhle dělám, ano, to ty jsi specialista na slaninu. Ano. Tak mám ji nějak míchat. Ale já vždycky udělám prostě... Ty prý, to takový pomuchláš, jo. Nejpomuchám. Já nemám rád takovou tu úplně jako vysušenou. Já mám rád takovou tu chutní. Takže ono, když to je takhle, já jsem fakt zjistil, že když dělám, tak oni to udělají takhle hezky všechny. A ten tuk, co vyteče z těch, jde zase do tady těch, je to nejlepší, jo. Ty se podpoří navzájem. Jo. To našerujou si tuk, vole. Dobrý, vole. Dobrý tak, díky Honzo, naučil jsem na minku. To mě snad nenecháš vykapat, ne? To má rukou, ne? Jo, takže jsi koko. Ještě bych tam dal. Když řekl, že mám počkat s tou slaninou. A tak proč to udělal? Protože už jsem to tam měl tohle. Nejdřív řekl, udělej tu slaninu, začal jsem ji dělat a pak řekl, počkej. Ne, to nedělej, já jsem jako myslel, že můžeš udělat jako postupně. Že nemusíš házet na to. To nic, a tousty tam nejsou ale. A proč, a kolik jich potřebujeme? 3 na 1 sandwich, jako že jo. Koukej, a když něco chceš, aby to tady zůstalo 2 měsíce, nikdo se toho nedot, a pak to našel plesnivý na hovna, tak děláš tohle, to mě naučilo pod... Já vím, ale on tady vždycky schovává a pak to tam nechá. Jo, výborně, dobrý. Jsem třeba, spíš prostě. Jsem neviděl to. Taky necháme, že já jsem No, vždycky se mi to dalo hned, ale prostě dneska ne. Kámo, ale minule tady zase byl nějaký dip udělaný. Já jsem ho tam nechal a říkám, tak asi ho kluci zroučím. A vyndal jsem ho asi před 4 dnama a říkám, bohužel, co to je a on, no to byl asi někdo do měsíce. A já ty vole, zkrát tvrdel. Ty pičo. Taky jsem si to udělal. Píč. Super. No tak co? Já pořád, vole. Já nevím, kam mě nemohli zaměstnat v restauraci jako kuchaře, fakt. I kdybych jako to uměl, jo. Nebavíme se o tom, že to neumím, ale kam kdybych to uměl. Občas jakoby pracovat v kuchyni je nebezpečný. Je to něco jako když jdete prostě do války, vole. Co kurva? No to je taky nebezpečný. To jo, ale ty vole, takový. Zvlášť pokud bojujete proti Izraeli, to bych třeba nechtěl, vole. Tak dej mi to blíž, ne? Děkuju. Že ta slanina se dělá líp. Dělá, je to tak. Co je dražší, to je lepší. A funguje to tak vždycky. Ale s kurva tak funguje. Ty vole, taky bych neřekl. Že jo, Boťo? Sere mě strašně, že tady mám vyprskaného strašně moc oleje. Výborně, ano, výborně. Ještě vyprskáš. Ještě jsem rád, že jsi jedinej se mnou, kdo tady řeší takový vyprskaný olej. Já jsem teďka tady něco dělal? Jo, minule tady, vole, od toho friťáku tvýho skurvenýho, co jsi tady dělal, vole, něco, bylo takovýho, vole, kolem do Nebylo, píči. nebylo.
Dával jsi tam tu pokličku na to? Jo. Ne. Jo. Kámo, já nevěřím, ani tak. Já to taky nevěřím. Já jsem přišel, uklízel jsem ty vole ten skurvený ledovač, ten byl celý od vole. Protože nikdo nebyl schopný tam dát tuhle pokličku od toho. Mě tam strašně nasíralo. Takže je to pravda. Je? No vole. Bylo tady celý domrdaný, úplně celý, kámo. Kdyby si jel, tady to, jak to vypadalo, vole. Ale on to říkal, on mi to říkal. To bude vole kvůli té páře z toho, že jo? Jo, on mi to říkal, že to je kvůli té páře, fakt. Ale ten olej. No teď jo? Ten olej jde taky tou párou. Dobře, ale to je jedno. Prostě jsi to domrdal. To jsem tady celý uklízel já. Můžeš mi říct, proč tady smažíš jako ten tuk? Ale nesmažím, už je to dávno vyplý, vole. Aha, ale ona to pánvička, teda ten zpráv furt nehřeje, viď? Tak kámo, a co Výborně, jako? Zbav se toho. Jak se to má to počkám, Dělej to. to vyšty, no kámo, to počkám, to bude bomba. Spoj do píči, kámo, stůj fakt. To bude bomba, kámo, ty už to ani ne to, Dej tam ruku, že toto. Ne, ty. Kámo, čum, Ne. ty píčo, to je nebomba. No. Pánvičku nebo na vajce. No, a na kolik to mám dát, na vajíčka? Dej tam 5 třeba. Mně se líbí, jak jsem odpěl ty vole. Nejde to zmáčknout, vy? Mně se líbí, jak jsem odpěl od to, ty vole, že nepoužívá tu pokličku na to. Přiznal se. A jako já jsem to Ty věděl. vole, hele, ananas. To vypadá to tak, ale fakt. To vypadá fakt. To je ananas. Kdy si máslo? Tady by dostal cuky, jsem slyšel vůbec toho. No, ale cukr řekl, že tam. To je škoda, kámo, to by byla prdele koko. Mohli jsme mít klešku, kámo. Kámo, já bych třeba šel do toho do rohu s cukým, a když by si vyhrál, tak bych sundal jeho merch a pod tím bych měl tvůj merch. Takže bych fakt to tobě. Já bych čekal u tebe v rohu a že by vyhrál takový, že tak. To je strašný kundy. Ty vodní volízla. To je moje. Ty vole, počkej, když se bojíš, že je kousek, kurva. Vem si to do ruky, já Chci říct, že to je tvoje. nechci. Vem si to. Můžeš. Smíš? Kámo, jde tak k piraně. Jsi fakt vytrpám. Si to děláme za sebe. Tak a teď rozklepávání, ať to rozklepne, Lipo, prosím. Já už jsem dělal, Na video, ať to rozklepne, fakt, ať to rozklepne. A ono dojebe to vajíčko. Tak děláš Neroztrhne, že jo? Vajíčko stojí 10. Neroztrhne. Neroztrhni ten prostředek toho vajca. Dobrý. Dobře. Ty jsi povedlo, víš? Já se nedivím. Šťastnej. Já se nedivím. Obebři trošičku. Mně se vždycky kámo takhle volský oko hrozně líbilo, jako na pohled, ale nikdy jsem si ho prostě nedal. Jo. Je to fakt ne. Ale já to miluji, když tam je ještě ten pátek té slaniny v tom, kámo. To bylo na tom hotelu, kde jsme byli, v tom Vyškově, tak tam jsem to, kámo, celý snět a vy jste se probudili pozdě a neměli jste to. A kámo, bylo to A druhý den jsme se probudili, dobře, ale bylo to tam. Protože přišlo tyhle parta, tyhle těch vole. No. A co s tím? To budeš používat na to? No to pak sundáš tím. Takže to utřu. No tím snad ne. To jo. No to vezmeš snad tyhle to dřevěný, ne? Tvojmu rukou. Co jim myslíš, že ne? No nevezmu no. To je tu hajzle. Tak máš to tady připravený, vole. Proč bys to dělal dřevěným? Ne, tohle to nebudeš mít. Proč bys to dělal Poškrábeš dřevěným? to. Ale píču poškrábeš. A to, že do toho tady všichni jebou vidličkama je jedno. No to, my jsme koupili... Lipo to bral, kámo, fakt opatrně, já jsem na něj koukal. Ty nepoškrábeš. Ne, mám bautu. Kdy to bude? Ptal jsem se Botmana, jak poznám vajíčko, že je hotový, takhle. Ano. On mi řekl, že to poznáš podle toho, že ten vršek je hotový. No to je logický, ano. A teď si vím, že kdyby to fungovalo tak, že ten spodek by se spálil dřív, než by se stihl udělat ten vršek, že by to bylo na hovno. A ta příroda to nastavila tak, že to vychází. To je fakt dobrý, kámo. Má na to myslela podle mě. A kdyby to bylo tak, že se dřív spálí spodek než vršek, tak by to bylo na hovno, protože by to nešlo udělat vlastně. Nebo by se musel nějak třeba otáčet, já nevím, prostě musel bys to vymyslet jinak. Nebo by třeba x nějaká pánev, co by ze zhora dávala víc a ze spoda méně a byla by speciálně na vajíčko. Jsou speciální na vajíčka. No ale tak jako takhle jsem to myslel, kdyby to nefungovalo tak, jak to Za funguje. mekáč máš to speciální na vajíčka, ty. Ale já to nenávidím. A neví, co to čekat, viď. On na to pořád na tebe míří tím. Co to je? Kousni mu do toho. To vrazí čumákem.
stříhaná hned. Oh bože, ale ten zvuk, ty vole, ty škrábající se, ty vole, ty se. To mě se. Počkej, když jsme říkali, že já chci jaký vajíčko. To je pro tebe. To děláte vajíčko do mě. Ano. Jo? Ty jsi nechtěl vajíčko. Ne, určitě ne. nikdo. Kámo, já to nežeru, protože to nežere. Tak Ještě tohle jsou jenom 2 vejce. Kámo, my jsme chtěli koupit 4, ale oni tam neměli, protože tam před náma byla nějaká ženská, vole, taková. Jaká? Obelix, no prostě. Šukrnej prostě. Vole, vykoupila všechny 4 balení, všechny po 4 balení, vole. Po 4 balení? Nevím, asi vole, to chtěla dávat svým dětem, vole, že jedno dítě, jedno balení 4. Budou Velikonoce vlastně. No, vole, taková to asi chtěla vyprdnout, to nevím. Pojďme, teďko, to jdeme uklidit, vole. Ano, děkuju. Výborně, děkuju. Fakt, kámo. Tohle, ty vole, tak teď už na to zase budu hodnej, vole, celý den. To je bolest, to je bolest, vole. Jsem zvědavý, jak to potom uklidíš. Ne, nebudu uklízet boťu, to by mě, kámo, to by mě zajímalo, ty vole, jak ty uklidíš. Výborně, ano, super. Protože my si co nikdy neviděli uklízet. Počkej, ukáži to zde. A, už je to v píči. To malý věci. My to potřebujeme vidět kvůli tomu, jak už to není, že jsme to chtěli zneužít. Počkej, tady. Fakt jsme to nikdy neviděli. Takhle? Tak. Kam tam... Dobrý. Už s tím jste dělali co? To si včera vypodělal. Kámo. Ne, já jsem to fakt vytáhnul, už to bylo takhle hnědý, taky jsem si to říkal. Tak Fakt musíme přísám. pomočit kluci, ty vole, to je jako. Fakt přísám. Já vím, že jsem si na tom dělal tyhle cibulku, už taky takhle bylo a nechal jsem to dát do myčky, říkal jsem, že to asi pustí, a to nepustil, tak si tam nechal. Tam má hroznou chuť. Ne, Honzo. Na to. Výborně bylo, jo? Co je? Co dělá? Co je? Tak. Kámo, já nevěřím tomu, že to vidím, kámo, vůbec, že si to něco dává do pičky, Ne, kámo. okay. Tam se jí pod kontrolou tady. To mi neříkej, že to je, kámo, jako fakt vždycky to jídlo, co tam je, tady, tak je to vždycky pod menou. Není. Co? Mám mokrý ruka. To je vole, že co dělám. To posere. Kámo, tohle je fakt strašně opět, jestli jsi si někdy životě dostaví tu kámo, tak to pičuje do toho, že říká. To mě nebaví. Dámy a pánové, ty se píši dějiny. Tohle se fakt jen tak Tady se ti píšu fakt dějiny. Ne, ti fakt, kámo, nechám, aby si použil maminu kytěrku. No to je jedno, co tady vytváříš, ty vole. Tohle to jako, To je divoká čest. kámo, tohle to jako nechám. Tohle to by fakt někdo škoda, že jsi ještě nevedneš ty vole. Budu Že pálej ty kokoty. Jo? No, jako. Ty vole, tohle neuvěřitelné. Tohle vidím fakt uklidí. Ty vole, tohle, kámo, tak to jo. Jsem udělal zpomalený záběry, jo. Protože budu zaplý. On se to s náma nepotká. Je to blbý. George se musí poprvé v životě uklízet, pana. Jakoby, asi poprvé to není. To lepší nejsi tak styl, aby nechat tu tady. O, to si dobře prcáš, to. No jasně, že to polízlo. To jsem čekal, kámo, že to tam dal přímo. Jsem čekal, ty Já jsem viděl ten pohled a kámo, ty si dal fakt přímo na tu špičku toho nosu. Tak či je tohle, Připraven. No, každý si to poskládá podle sebe. Jo, každý se počkej, to děláme jako Lego. No, to je Lego. Kamarádi. Tak, dámy a pánové, a teď vidíte něco neuvěřitelného. Počkej, teďkon ta kamera je důležitá zrovna. Nech to otevřený, kámo, fakt tady celou dobu smrdí, vole. Vždycky, ne, kámo, ty tady vždycky smažíš a pak tady 2 dny smrdí. Dobře, jsi tam naložil. Počkej, já tu bombu. udělám ti z detailu, ten záběr. Pěš pokud, Jdi do prdele. Je to pro video, kámo, to není, aby jsi nažral, ale to je pro video. Ty se nažeru, ti říkám. Nedávej tam ty ruky. Nažeru se. No to že to zapomněl, že to dělá na video. Já taky trošku. Už to dělá jenom pro sebe, vole. Počkej. To je jako zdraví tady, to je jako půlka, jo? Co? To je jako Ne, to je 3patrový. No a to jako půlka zdravá a teď tam bude maso, jo. Jo. Co to je za kokot? Chlapi. Já potřebuju, aby to bylo stabilní. Protože se to jinak rozpadne. Tak jo, to je jako... Ale nevíš, že zase všechny slaniny, jo? Jdu. Kam? Kolik jsi tam dal, vy? Strašně moc. No čum, kolik jí zbylo? Zbyde na každýho. A řekni mi, že ne. No jestli ne. No ne, jestli bude Jonas tu jednou, tak určitě ne. Odnoužený, kámo. Na to, že má Botman 2 kusy. Tak je docela No naložil. bočo, vole. To sně fakt. No to bude živit, vole.
No, platíme to my dva. No. No jako já taky dost co platím, vole, za jídlo. Jako. Ne, ale kejvu. Jo, tak, já ti pomůžu. Je to křuplo, kámo. Udějte ještě jednou. Ještě jednou. Jakoby riskantní move teďka udělám, jo? Tak to si prodělej. Uhni. Ne. Ti to zvětší? Otevři to. Kam to otvíráš na kameru? Kokot! Fuj, to je nechutný. Kámo, to vypadá strašně. Hele, Bela už je ready. Tak to ti jebe. Jestli kousnu. Ne, to je moje. To je nejhlasitější, ten si byl co zuby. No, za poslední čtvrtstoletí. A co je tady to tady? To je druhý můj. A co to je? No, tady to, co jsi tam teď dělal. Ketchup majonéza. Aha. Jo, to je dobrý. Já vím. Protože jsem měl i tatarku, ty smrde. To je fakt dobrá kombinace, kámo. Různě začínáme stejně. No, ale na to jenom okurku. Kokote. No, už je to jinak. Promiň, ty vole, já jsem to nevypočítal. Ale dám se tam ještě víc salátu teďka. Protože prostě můžu. Já ti přiznám, že to mrzknu paličkou. To piči. Promiň. Tak, Ano. To má tak dobře, ty kokote. Ano, a? To vypadá trošku to? Proč to vypadá líp, jak všechny, co si člověk koupí, kámo? Protože si to děláš sám, kámo. Ale proč to nedělají taky takhle hezký, vole? No, protože ty vole, víš, kolik by tohle stálo, kdyby to dělali takhle hezký? Kolik? Třeba 3 kilo. No. A kdyby si to třeba koupil? Já bych si to koupil. No, tak vidíš. Existuje na to klientela. Prostě na palici úplně. Pak to nemá být ale tupý, chápeš ty nože? Tupý jako ty. Jak ty? Aha. Tak, kdo si teď bude dělat? Já? Ty si dělají. Teď si budu dělat já. Takže. Kamu, ale problém je, že já si fakt jako nevěřím na to, kámo. Jak to potřeboval. Kámo, co tam děláš? Ty to děláš jak ty vole Já se sedmici omlouvám, asfalt. já to fakt nevím. Co jsi tam dával ty potmene nejdřív? Nejdřív salát, že jo? Kámo, ale on fakt Honza nebude mít salát, ale máme ho až. Já nebudu chtít salát, já nechci salát. A my ho máme hodně ještě. Já nechci salát. Ty fakt nechceš salát. Čemu salát? Ty vole, Tam třeba, rajčata, kámo, okurky. salát je třeba fakt jako OP věc, vole. Tady ten ne, to budu. Kámo, tenhle ten zrovna je nejlepší. Jako. Kámo, já se bojím, že mi to spadne, vole. To už teď vidím, že to mám špatně, vole. Já jsem zvědavý, jak tam dáš to vajíčko, to mě kámo zajímá. No to mě taky. Nechovej. Ne, poraď mi. No, že tam. Tak. Teďkon, kámo. Si dá list. Si dám ještě doprostřed, ne, nedám. To je moc už riskantní. Ale mohl bych si dát třeba 2 takhle plátky, ještě jako i masa tam. To nebude stabilní. Myslíš? To fakt nebude stabilní. Ne, nezkus to, co ti do toho kecáme, vej? Ne, asi jo. Výborně, ještě. Tak, mám, jakoby základ mám. A teďko. Ty si dej slaninu maso. Kámo, ta slanina je jako hodně špatná. To je prostě jak je zkrocená. To je jako průser. No mi to stačí takhle asi. Slanina, maso. Dám kuře. První kuře. Doprostřed tohle maso. Ne, tak do kraje. Smajlíka udělám. Ne, protože mě to vůbec nedošlo, kámo, a pak jak jsi to řekl, tak jsem se podíval a fakt to byl smajlík. Kámo, to kámo taky takový smajlík. Tak, no. Tak, a teď. A nebo sír, teď si tam dej. Ne, Si tam počkej. ten sír. A tak jo, viď, můžeme ho tam klidně šupnout. A teď Tak, vejce. a teďkon prosím pěkně vejce. Ne, Prosím. ne. Ne, prostě nekaž mi to. Počkej. No, máš tam 4, jeden máš to. No, Co mám jeden to? nic. Tam čuměl na mládičky, vole. No, protože jsem si říkal, vole, že to asi jako nespočítá úplně dobře, vole. Spočítal, že tam byly 2 a 2. Tady už mi jako vystačí to. Tady už mi jako vystačí prostě takhle, jenom jakože lehce už to nepotřebuji. No, ale to není dobře, ne? To je dobře, kámo. Pojď, to bude dobrý na video jako kot. Rozkroj. Tak a ty to rozkroj. Já mám fakt to rozkožit ty. Rozkroj to. Já to fakt Já to rozkrojím klidně. Ne, já to fakt neunikám. Já to udělám. Ne, Už to bylo, nech to podmena. Nech to podmena, fakt. To prdele. Ne, to takhle, jako to bys... Tak co jsi čekal, kámo, že to udělal? Vždycky vytečeš, jo. Okay. Ty debil. Ten nechutný. Kámo, mám nejvíc OP sandwich. A teď já. Reálně mám nejlepší sandwich, fakt. Kam ukaž to ještě takhle. Ten je pevnější než tady ten tak. Tak mu oplatně nejde. No, to je tatarka. No, to jsem dělal proti, vole, tohle. Kurva, tatarkovej král. Tarkovej král. Tady, no tak, ještě. Teď co? Salát.
Jestli tam trochu salátu. Jo. Ne, když si víc. Ty kámo! Dobře, já vám budu věřit, chlapi, že je fakt dobrý. No, salát je fakt základ takový. Tak klouza dole. Mě to klouzalo. Když si tam spíš ty kyselé jogurty. No, si tam došel si všechno, veď. Co si píš? Já vím, že on je fakt jak popelnice, on všechno spotřebuje. Co tam zbylo, to je Tatarku, ty tam! Zavři to. Zamkni to. Zamkni to. Počkej, ještě ne, ještě dělám tatarku. Teď, znova tatarku. Kámo, kolik si tam vyjdu? Kámo, potřebuju to hodně o toho tatarkovaný. Kámo, tatarka je nejlepší na světě. Tatarka, tak co tam teď? No ještě si tam ty poslední, ne? To není kuřecí. Já vím. To je kuřecí. Jsem ještě neochutnával, jaký je. Jak osolený. Já jsem věděl, kam to svítí. Já jsem věděl, že to řekneš. Seru na to, chlapi. To tam trhaný masa jako Vůbec jsem se lekám, že si ustříhneš ten vole. ptáka. Dobrá. Taky se čeká, že to kokot řekne. Kámo, tím, že já tam vajíčko, tak stejně můj nepřekonáš. Můžeš se snažit jak... To je úplně jedno, ty mrtko. Tatarku. Kámo, to už tam nedáš tatarku znova. Teď pozor. Tady, pokud žerete mekáč, tak tady ty syry jsou mekáč. Ale jiný trošičku. Plup. Ještě Kámo, ještě něco by to chtělo. tatarku. Já jsem si myslel, že to tam něco takového chybí, vole. Pup. Ještě něco, chlapi. Ne, zamkni. Tak jo. Kámo, to by tekla, vole. Chlapi, vole, a teď říznu. Páráš, vole. Tatarka mi tady vytekla. Už si vůbec nepáral třeba, jako, ale vůbec. Nic moc, chápu. Nedivím se, když jsi tam taky nedal nic sejra. Já to taky, vole, To bylo dobrý. Je to fakt dobrý, dobře. Ty mám jít já, jo? Když si. Kámo, čum to vajíčko prostě. To je ale jakože to je fakt To jo, bomba. to jo, to jo. Na tu tatarku. Není to dost slaný, viď? Tak já teď já. Ale to je můj, jo? Tak pojď. Ze zahrádky, vole. Takhle se jí sandviče, chlapi. Na to jsem taky odsaď. No co tam chybí, chlapi? Nazárka. Nějaký dip. Protože máš jenom tatarku. Ne, to je taky tatarka. Ještě chyť si to, já ti to ukážu. Tak. Kámo, tak to jsou prase, kámo. Kolik to sedí? Ještě by to chtělo trošku tatarky a pak by to bylo 10. Chtěl bych říct, že si myslím, že prostě tentokrát jsem opravdu já výherce. To vajíčko bych řekl, že je nejlepší. Takže jako, nevím, chlapi, absolutně nechápu, jak můžete nejíst vajíčko, kámo. Nejlepší věc, vole, absolutně to nechápu. Tohle je všechno v tomhle videu. Mám nový merch, takže pokud byste ho chtěli, kupte si ho na GoMerchi, máte dole v popisku odkaz. Je to merch, který podporuje myšlenku, že chci být lepší a s tím se spojuje i vaření. Vím, že jsem na vaření úplnej levák a proto se snažím, aby mě potom naučil vařit. Takže doufám, že mi fandíte a doufám, že vidíte progres. Už jsem mnohem lepší. Dostal jsem 5 z 10 bodů. Poprvé to byly 1,5. Jo, poprvé to bylo 11,5. Takže vidíte, posouvám se, jsem lepší. A to je, dámy a pánové, všechno v tomhle videu. Děkuju vám moc za zhlédnutí, dejte nám like, komentář, napište, co se vám nejvíc líbí. Kam mají dát komentáře? A co? Kam mají dát komentáře? To je do videa. Do videa, pod video. Pod video, takže tam. Takže tam dolů, tam, ano, tam. A pokud nemáte odběr, tak dejte odběr. Kam Díky mají dát? a mějte se pěkně, čus. Tam. Odkud. Čau.